Dobrý večer, milé děti. Dnes vám povím pohádku o třech přadlenách. Tak se pěkně uložte do postýlek, začínám vyprávět. Žila na vsi kdysi chudá vdova, měla hezkou dceru Lidušku, ale žádné políčko, které by jim dalo brambory. Žádnou kozu, která by jim nadojila mléko, žádnou slípku, která by jim snášela vajíčka. Jediné, co měli, byl kolovrat. Dřevěný kolovrátek matčinou rukou dobila ohlazený. Ten jim přinášel obživu. Vždycky jednou za týden je navštívil trhovec, přivezl v káře len a odvážel si za pár krejcarů přadýnka, která pak na trhu dobře prodal. Vdova byla na těžké živobytí uvyklá. Víc jí však trápilo, že její Liduška se k žádné práci nemá. Ručičky měla jako z alabastru, nožičky jako srnka, vlasy jako hedvábí, arty jako malinu. Ráda si zpívala, ráda se smála, po lukách běhala, ale na kolovratu, aby ji člověk připoutal řetězem. Když jí matka přece jen k práci přiměla, buď jí slzy tekly, až byla při jíze celá zmáčená, nebo předla s takovou neláskou, že při jízi jenom pocuchala. Jednou matce došla trpělivost, popadla vrbové koště a milou Lidušku koštědem párkrát přetáhla. A to bylo hned křiku, pláče a naříkání. Přes dvě vesnice to musel každý slyšet. Náhodou právě kolem v kočáře jela královna. Byla to duše útlocitná, proto kočí mu kázala před chaloupkou zastavit. A když viděla na zápraží tak hezké a milé děvče v slzách se topit a v nářku ztrácet, pomyslela si, že se tu stalo nějaké neštěstí. Sestoupila z kočáru, pohladila Lidušku po vlasech a účastně se vyptávala. Co se ti stalo, děvče? Kdo ti ublížil? Ach, ouvej, ouvej, mamička mě byla. Proč pak biješ tak milou dcerušku? Poptávala se královna. Matka se zarazila a nevěděla, co by hned královně odpověděla. Stydila se přiznat, že Liduška je líná a před zrcátkem stráví víc času než u kolovrátku. Ach, milostivá královno, mám já to s tou holkou kříž, celý boží den od ranička do večera by jenom nad kolovrátkem seděla, oči si kazila a záda hrbila. Už jsem se na to nemohla dívat, tak jsem jí koštětem od práce vyhnala. Proto tak náramně pláče. Matka se za tu lež stydila, ale královna jí uvěřila. Liduška se jí na první pohled zalíbila, vždyť vypadala spíš jako princeznička a přitom je tak pracovitá. A tak pravila. Když vaše dcera tak ráda přede, já si jí, matko, odvezu na zámek a dobře se o ní postarám. Mám velký kolovrat a krásné holnu plné síně. Bude-li u mne tak pilná jako doma, možná se dočká velkého štěstí. Matka svolila, jak by mohla královně odepřít. A Liduška, ta se těšila, že ještě dneska bude na zámku a na zítřek nemyslela. Ale když přijela na zámek, královna jí hned ukázala tři veliké síně. Od podlahy až ke stropu byly plné lnu. Leskl se jako stříbro a hebký byl jak hedvábí. Vidíš tu krásu? Když budeš pilná a ten len všecek spředeš, dám ti svého syna za manžela a staneš se královnou. Pak zavolala sloužící, aby přinesli kolovrat. Ale jaký? Byl ze slonové kosti a zlatem vykládaný, až oči přecházely. Vidím, že se ti můj kolovrat líbí, usmála se královna. Jistě se nemůžeš dočkat, až k němu usedneš. Proto tě teď nechám samotnou a přijdu až zítra v poledne,
abych se z tvé práce potěšila. Když královna odešla, sedla si Liduška k oknu a rozplakala se, tentokrát doopravdy. I kdyby uměla přijít jako její matička, ani za 100 let by takový kopec lnu nespředla. Nejraději by utekla, ale dveře byly zamčené, a tak složila ruce do klína a celou noc plakala, ale kolovrátku se ani prstem nedotkla. V poledne přišli sloužící s obědem a za nimi i královna, aby se přesvědčila, kolik lnu Liduška za noc spředla. Když viděla, že z hromady lnu ani trochu neubylo, velice se podivila. Ach, milostivá paní královno, mně se tak po matičce stýskalo, že jsem pro samý pláč ani napřadeno neviděla, vymlouvala se Liduška. Královna ji uvěřila, když viděla, že dívka má opravdu od pláče oči celé červené. Jsi hodná dcera, ale přestaň si stýskat, povídá. Když budeš pilná jako doma, staneš se královnou a já ti budu druhou matkou. Tak se tři slzy a dej se do práce. Liduška oběd snědla a pak si zase sedla. Ale kde pak ke kolovrátku? Seděla u okna a naříkala celý den a celou noc až zase dopoledne. Tentokrát se už královna zamračila, když viděla, že kolovrat se ani jednou nezatočil a zelnu neubilo. Ale Liduška se vymlouvala na svůj stesk po domově a byla v té žalosti tak půvabná, že jí královna zase uvěřila. Jsi hodná dcera, řekla, ale pamatuj na naší úmluvu, chceš-li mého syna za manžela. Když odešla, padla na Lidušku ještě větší marnost než včera. Jen z okna celou noc hleděla a sama sebe litovala. Královna ji v poledne zase přistihla s rukama v klíně a tentokrát se rozhněvala. 2 dny si prolenošila a tentokrát to bude naposledy. Když do zítřejšího poledne nic neupředeš, nejenže mého syna nedostaneš, ale dám tě zavřít do černé věže mezi štíry, hady a žáby. Takový bude trest za to, že jsi mě podváděla. Teď bylo s Liduškou opravdu zlé. Sedla si ke kolovratu, nasadila kužel, že tedy zkusí přijít, ale nohy měla jako dřevěné, šlapat se jim nechtělo a prsty se jí třásly tak, že len jen zcuchala. Venku se zatím setmělo, přišel večer a tu někdo zaklepal na okno. Liduška vyhlédla ven a spatřila 3 ošklivé stařeny, hotové babice. Jedna měla dolní pisk tak veliký, že ji až přes bradu visel. Druhá měla u pravé ruky palec tak široký, že jí celou dlaň zakrýval. A třetí měla chodidlo pravé nohy tak široké a rozpláclé, jako by ji ho někdo cepem rozmlátil. Byly tak ošklivé a tak šredné, že Liduška s hrůzou od okna odskočila. Ale znovu se ozvalo ťukání a stařenky za oknem na ní mávali, něco ukazovali a usmívali se tak přívětivě, že dívka nakonec okno otevřela. Dobrý večer, krásná panenko, pozdravila první z nich. Jsi dcera chudé matky a říkají ti Liduška, viď? Pravila druhá. Ale proč tak přežalostně pláčeš? Zeptala se třetí. Liduška se podivila, odkudže ji znají, když je předtím někdy neviděla, ale strach už z nich neměla a hned stařenkám vypověděla o svém trápení. Jak bych neplakala, kam se jen podívám, všude jenom len. Když len ze všech 3 síní zpředu, dostanu královnina syna za manžela, ale to já nedokážu, i kdybych 100 let za kolovrátkem seděla. Stařeny ji vyslechli a stále se jen usmívali. A co když svatba přeci jen bude? Povídá první.
Pozveš nás na veselku a posadíš nás u stolu vedle sebe. A nebudeš se za nás stydět? Ptali se. Liduška nevěděla, co si o tom divném přání myslet a co odpovědět. Odpověz, že ano, napověděla jí první. A nebudeš litovat, řekla druhá. Protože když nás pozveš, tak my za tebe ten len spředeme, povídá třetí. A hned se jedna za druhou hrnuli oknem do pokoje a pustili se do práce. Lidušku, aby jim nepřekážela, poslali spát. Ta s širokým palcem táhla vlákno, ta s dlouhým piskem vlákno vlhčila a hladila a ta s placatou nohou šlapala na podložku a kolovrat roztáčela. Šlo jim to zlehka i zprudka, jako když se liják z nebe spustí. A když raní slunce Lidušku probudilo, chvíli nevěděla, co je pravda a co sen. Len ze síně byl ten tam a na podlaze se vršily cívky s tenoukou přízí. Stařeny popřáli úžaslé Lidušce dobré jítro a pak odešli. Slíbili, že na večer zase přijdou a než se Liduška vzpamatovala, byli pryč. V poledne se přišla královna zase podívat, jestli dívka moc neprolenošila. Na chvíli ani ona nevěděla, jestli jí oči neklamou. Procházela se kolem hromady překrásné příze, nemohla se vynadivit a tuze se omlouvala za včerejší příkrá slova. K jídlu dala přinést nejlepší pochoutky. Lidušku požádala, aby si po obědě trošku zdřímla, pak sloužící přinesou kolovrat do druhé síně. Ale Liduška, že ne, jen ať ho přinesou hned, že už se nemůže dočkat, až zase k práci usedne. Sotva se setmělo, stařenky už tu byly. Do okna se nahrnuli, Lidušku zase poslali spát a kolovrat vrčel a drnčel celou noc, jako když se trakař plný brambor sám z vršku do údolí spustí. Když královna ráno uviděla místo hromady lnu zase jen pěkné, srovnané cívky s lesklou přízí, políbila Lidušku a omlouvala se, jakou křivdu si svou nedůvěrou způsobila. Dceruško moje milá, říkala, už zbývá se přijist jen z poslední síně a ty spatříš svého ženicha a já začnu chystat svatbu. Tak přišel večer a stařenky zastihl v plné práci. Ta s širokým palcem táhla vlákno, ta s dlouhým piskem vlákno vlhčila a hladila a ta s placatou nohou kolovrat roztáčela. Za svítání byli s prací hotovi. Liduška se probudila, děkovala horem, dolem a slibovala jim kde, co, až bude královnou, že jim každé přání vyplní. Ale my máme jen jedno přání, nezapomeň, Liduško, řekla první. U svatební tabule nás posadíš vedle sebe a víno nám budeš sama dolévat, povídá druhá. A chceme, aby si tvůj ženich, mladý král, s každou z nás zatančil, dodala třetí. I to se ví, že bude, jak si přejete, milé babičky, slíbila Liduška a stařenky ji dali s pánem Bohem a vytratili se do noci. V poledne zase vešla do síně královna, objala Lidušku, dala přinést svatební šaty a uvedla ji do zahrady, kde už čekal mladý král. O její píli slyšel dost a dost, ale víc byl okouzlen nevěstinou krásou. Mohu si něco přát? Zeptala se nevěsta, když se poprvé políbili. Žádej mě, o co chceš, s láskou to vyplním, odpověděl ženich. Mám 3 staré tetičky, jsou chudé a prosté, ale vděčím jim za své štěstí. Dovol, abych je pozvala na svatbu. Ale ovšem, proč bys je nepozvala? Usmál se král. A mohou sedět vedle mě v čele u stolu? Proč by nemohli? Řekl král, ale už se neusmíval. A zatančíš si s každou z nich?
Proč si to přeješ? Zlobil se král. Protože jsi řekl, žádej mne, o co chceš, s láskou to vyplním, odpověděla nevěsta. Co měl král dělat? Všechno lidušce slíbil a ještě si pochvaloval, že jeho nevěsta je nejen hezká a pracovitá, ale i důvtipná. Pak přišel svatební den, trubači troubili a urození hosté sedali k bohatému stolu a tu se objevily v hodovním sále tři veselé babičky, prapodivně ustrojené, do patera sukní navlečené, s pentlemi kolem krku a s nočními čepečky na hlavách. Královna, král a všichni hosté buď užasli, nebo se vylekali, jen nevěsta jim vyběhla vstříc a radostně volala. Vítám vás, milé tetičky, vítám vás. Pojďte a posaďte se vedle mne u mého ženicha. Hosté hleděli jeden na druhého, nejraději by se dali do smíchu nad těmi maškarami, ale báli se krále, který sice zčervenal hanbou, ale svůj slib už popřít nemohl. A tak těm směšným stařenkám sám víno doléval a když v tanečním sále začala hudba hrát, s každou z nich si zatančil. Při prvním tanečku se zeptal té první. Prosím vás, babičko, proč máte tak širokou nohu? Od předení, panáčku, od předení. Při druhém tanečku se zeptal té druhé. Ale řekněte mě, milá babičko, od čeho máte tak placatý palec? Od předení, panáčku, od předení. Při třetím tanečku se naklonil k té třetí, co jí visel pisk až přes bradu a zeptal se. Povězte mi, babičko, od čeho pak vy máte tak dlouhý pisk? Od předení, panáčku, od předení přece. Když tohle všechno mladý král uslyšel, náramně se vylekal a hned přikázal své krásné paní, že se už nikdy nesmí dotknout kolovratu, aby jí také nenarostl tak ošklivý dlouhý pisk až přes bradu a širokánská noha místo její rozkošné nožky a palec rozpláclý jako lívanec. Liduška se na oko zdráhala, ale pak slíbila, že se žádné příze, co bude živa, nedotkne. Na to stařenky zatleskali a pak se chytli za ruce, roztočili se a byli ty tam. Ale Liduška na ně nikdy nezapomněla a často na ně s láskou a vděčností vzpomínala. Po svatbě přivezla na zámek i svou matku, aby si k stáru trochu pohodlí a hojnosti užila. Na královský kolovrat už od té doby padal jenom prach, ale Lidušce z krásy čas nic neubíral. A byli s králem šťastní a děti měli jako v lusku hrášků. Nezapomeňte se zapsat do kanálu. Dávám často nové pohádky a příběhy. Dobrou noc.